takže já jsem si nakoupila, myslím, 3 tyhle voňavky. Ona opravdu, ona je napsaná Madame Glamour. Přátelé, krásné dobré ráno, zdravím vás u dnešního videa, jak vidíte, jsme v autě, já jsem právě hodila Adámka do školky a teď jsme tady před Lidlem, protože potřebuju jít udělat nákup, doma nemáme fakticky v té ledničce už nic, krom sýra, takže mrknu se tam, co tam mají, dneska máme v plánu, nebo Adámek o tom neví, ale dneska odpoledne, jak ho vyzvednu ze školky, tak jedeme rovnou ke kamarádce. Tak pokud se nic nezmění v jejím případě, tak to bude takové překvapení pro Adamka. Já jsem to schválně neříkala, protože jsem chtěla zabránit tomu, že by se mě potom furt ptal, kdy pojedeme a až mě vyzvedne, že jo, znáte to. Takže jsem, on o ničem jakoby neví, já jsem byla ticho. No, půjdeme spolu na ten nákup, v Lidlu to vypadá, že pár lidí je, ale ne, že by to bylo nějak narváno. Říkám, máme teď brzo ráno, půl, kolik vlastně je hodin? Máme 8.02, takže já se zvedám, jdu na nákup a vyjdete samozřejmě se mnou. Dívejte na tu nádheru, já asi přivolám jaro a jedny si koupím, protože zrovna včera jsem si koupila vázičku v Lidlu, tak si myslím, že to tam bude úplně perfektní do té vázičky. Velká kytice tulipánu. Nevím, kolik stojí, ale já si ji vezmu. Já jsem tady v těch zdravých tyčinek a našla jsem tady zajímavé tyčinky Flapjack vyráběné ve Walesu za 29,90. Ale vezmu si 2 a dám si je do auta, abych je tam měla v případě, že mě chytne mlsna. Tak jsem se dívala tady na ty tortelliny, jak já vždycky kupuju. A myslela jsem si, že vezmu tyhle, protože mají hezčí obal, ale když jsem se dívala na složení versus cena gramáž, tak pořád vychází lépe tady ty. A vlastně tady ty jsou teď v akci za 39,90, je toho 250 gramů, tady ty jsou půl kila za 49,90, no takže stejně vezmu tyhle. Teď tady mají v Lidlu legíny a takové to sportovní vybavení, ale už je to docela prázdné, takže si myslím, že je to z minulého týdne, tady jsou nějaké fény a žehličky na vlasy, podložky na jogu, ponožky. Podívejte se, co jsem našla v Lidlu. Tady to jsou ty vůně. Stojí parfumovaná voda 99,90. Ale já jsem si ji kupovávala v Irsku. Je to tady ta Madame Glamour. Podívám se na obal. A ono to voní, ano, trošku to vypadá jinak, ale je to, voní to jak Chanel. A fakt to vydrží, takže já si to rozhodně vezmu, tady tu voněvku. No a další, kterou si ještě vezmu, tak je tady ta. Mně se zdá, že to je napodobení na Chloe parfému. A fakt voní nádherně. Mají tady i testry, takže můžete si ovonět. No takže dneska jako úspěch. Ještě 2 voněvky za 101 a vlastně tady to Femele a ještě tady nějaké Lovely, nevím, tyhle 2 mi moc nevoní. Tak jsme v autě, já jdu vybalit nákup. Mám teda plný vozík, musím říct, ale my jsme už měli opravdu prázdno v lednici. V mrazáku mám maso, takže brambory a tak, maso mám, ale spíš takové ty jogurty, těch jsem koupila požehnaně, to vidíte doma. Tak, to jsme neměli, nějaké ovoce. A polívku jsem koupila, tady ty římské rajčata, protože budu dělat polévku z římských rajčat, nebo jak se tomu říká, polévku z pečených rajčat.
když se na ten vozík podívám, tak tam toho zas tak moc není, jo. Jsou to takové ty blbosti. Ale třeba jako, že jsem si koupila tulipány. Kamarádce jsem koupila růžičky. Říkala jsem si, nebudu kupovat flašku, tu stejně si nemůžeme otevřít spolu, protože budu tam řídit. A tak jsem si říkala, donesu jí, přinesu jí já. To bude zase těžké jako blázené. Vždycky beru tady ty jogurty, náš kraj, a oni je teď měli v akci za 19 korun, normální cena je myslím 26, bylo tam dostané 33% sleva, tak si to spočítejte. Asi 19,90 stary. My je milujeme a já hlavně schovávám ty flašky na marmeládu, potom to budu používat. Strašně se mi to líbí, i to, že je tam napsané vlastně to náš kraj, jo. No. Pak tady mám řepu, všecko je to ve skle, takže já se zase prohnu, ještě to donesu do bytu. Nevím, jestli se mi to jenom zdá, ale přijde mi, že se teda parádně ochladilo. Jako, jak jsem vyšla z toho Lidlu, no taková zima nebyla, když jsme tam šli. Každopádně, já mám teda ty dvě voňavky. Musím o nich promluvit, protože když jsem bydlela v Irsku, tak jsem právě, já jsem vám to sice myslím říkala v tom obchodě, nevím, protože jsem rychle dělala i storyčko na Instagram, jak já teďka už jsem jako takhle mobilní s tím internetem, že jsem schopná, že ho mám zapnout v telefonu. Když jsem byla v Irsku, tak tady to byla voňavka, kterou jsem si kupovávala pravidelně pořád. Vím, že ji tam jednu dobu měli pořád, pak ji neměli, tak já jsem si koupala zásoby, které jsem si odvážela i do Německa, jo? Takže já jsem si nakoupala, myslím, tři tyhle voňavky. Ona opravdu, ona je napsaná Madame Glamour, ale je to Mademoiselle od Chanel vůně. A opravdu ta vůně vydrží, já si troufnu říct, celý den. Já jsem na ní měla několik komplimentů v práci, ať už od zaměstnanců, tak od zákazníků, jo. A vždycky se mě ptali, co používám za parfém. Je tam napsané Eau de Parfum, není tam napsané jakoby toaletka. Je to vyráběno teda v Německu, je to tam napsané. A já vám to můžu fakticky doporučit, jo. Pokud chcete ušetřit peníze za Chanel, kupte si tohle, ono to voní úplně identicky. To opravdu vydrží. No, to je úplná přesná kopie, i ta barva je taková, myslím, pokud si pamatuju, protože já jsem si jednou koupila, nebo ne sobě, ale mamce jsem koupila. Originál Chanel. A potom jsem právě našla tohle a říkala jsem si, ty jo, vždyť to voní úplně stejně a ještě to vydrží, tak proč utrácet tisíce, když můžete za stovku mít v Lidlu, tady tu. No a nově, nevím, jak vás mám dát, abyste viděli, aby tady nezavazil ten volant. A nově teda jsem tam viděla, měli tam dost, viděli jste to sami, měli tam čtyři ty vůně. A tohle je 100% Chloe, ale no to voní úplně stejně, se schválně s tím cáknu. A uvidím, jak dlouho vydrží. No to je, prostě to voní úplně fakticky jak ta Chloe. Nechápu, nechápu. A za stovku, fakt to voní nádherně, takže pokud máte cestu do Lidlu nebo kolem Lidlu, mrkněte se tam. No. Toto jako za 200, dva parfémy, které fakt vydrží, můžu vám to, nebo teda nevím jak ta Chloe, ale podle toho, co znám u té Glamour Mademoiselle, tak ta vydrží celý den, jo. Takže takový tip pro vás. Zvládla jsem to, ale teda prohla jsem se. Hej, ta taška je plná, velká taška. Jako já bych mohla jít na dvakrát, jo, ale to bych nesměla být zdechla. Taková jako lenošná, abych si ušetřila ty záda, no, tak bohužel. Přišla mi jedna zpráva, že jak jsem koupila jednu tu voňavku, tu Chloe, nebo Chloe, ne, bacha, ono v Lidlu se to jmenuje Chalou. Chalou. To jsou vždycky názvy. Takže prý paní říkala, že se s ní nastříká, že jí moc nevydrží. Uvidím, uvidím. Stejně tak jsem řekla na Instagramu, že já napřed vyzkouším a potom si na to nebo potom vám řeknu můj názor, jak dlouho vydržela. Já jsem se s ní stříkla u Lidlu v autě a stále voním hezky. Uvidíme, tak je to chvilka teď, jo, ale uvidíme. Takže tady máme ten dnešní nákup, tak začneme tady. Tak vajíčka,
jednu hořčici, jeden rajský protlak, tortelíny, zakysanou smetanu velkou, jogurty, tady vidíte 4, ale já jsem kupovala od každého jogurtu 2. Takže 2 borůvkové, 2 meruňkové, 2 jahodové a 2 čokoládové. Fakt jsou super, 250 gramů a hlavně já využívám, jak jsem říkala, tu skleničku pak, nebo budu využívat na marmelády. 2 toaletní papíry. Měli tam teďka mango kousky, protože tam byl nějaký ten asijský týden, nebo po asijském týdnu v tom oddělení, tak jsem vzala Adamovi, on má hrozně rád mango, 1 červenou řepu, pstruha, filety z kůží, takže to jsou 2 takové velké filety. Dneska, jak půjdeme na návštěvu, tak sebou vezmeme tady ty biosaury. Koupila jsem jedny vločky a až teď jsem si všimla, že jsou bez lepku. Jabkový džus, mlíko, pomeranče, 4 takové nějaké bulky, 1 chleba, 2 parfémy, rajčata. Hrozno tam měli bez peciček v akci. Brokolici tak jsem vzala. Jabka ty taky byly v akci Golden. Česnek, máslo, borůvky, taky byly v akci. Vzala jsem tam tady ty 2 flapčeky a zase je to z Walesu, to mi vždycky připomene pana řidiče v Irsku, který mě vozil do práce. Michael, pokud se díváš, což se určitě nedíváš, tak prostě tady to jsem si koupila, jsou vyráběné u nich. Bylo to dost drahé, jo, ten jeden flapček, 30 korun skoro, no ale jak říkám, já ráda zkouším nové věci. Kuřecí mleté maso. Tady mám nějaké dobroty, které půjdou na návštěvu. Každému z děcek vezmu 1 mentos a pak vezmu si i 1 ty gummies. Salám poličan. Tady mám farmářskou slaninu. Já jsem dělala minulý týden svíčkovou a používala jsem na špikování tuhle slaninu. Ta svíčková byla nejlepší za celou dobu, co jsem udělala, nebo kdy udělala. Tak určitě natočím příště recept, ale tak jsem si ji vzala do zásoby, protože až přijede Pol, tak určitě udělám. Zase do zásoby tvarohové knedlíky jahodové, mrkev a petržel. Nesmím zapomenout na ty nádherné tulipány, ale stály dost. Stály, myslím, 130 korun. Takže tulipány pro sebe, které si dám teďka hned do vázy. No a potom tady tak kytičku růží pro kamarádku, kterou ji vezmu. No a teď ta cena nákupu, tak to stálo dost, stálo to 1800. Když se tak na to podívám, tak nic moc, ale ono, jenom ta ryba byla drahá. Jo, ten pstruh, ale už jsem si říkala, musím koupit rybu, dlouho jsme neměli. Tak ten pstruh stál 172 korun, 80 haléřů za kilo, vlastně 350 korun. Je to dost, ale myslím si, že my s Adamem budeme mít jeden filet na půl. Uvidím, ale taková je moje představa. No a říkám, maso máme ještě v mrazáku, takže jsem nepotřebovala kupovat nějak extra, protože tohle je takový druhý velký nákup od příjezdu. My když jsme přijeli, tak já jsem udělala jeden malinký a pak druhý velký a právě jsem nakoupila to maso a tak do zásoby, takže to už máme. Akorát, no, když se na to tak podívám, tak tam není skoro nic, jo, tak to vypadá, že jsem nekoupila nic na jídlo, že to jsou jenom prostě takové blbosti, jogurty, pár dobrot, zelenina, ovoce, jo, a skoro 2000 pryč. No, nedá se nic dělat, prostě takový je život, takže já jdu všecko skovat do lednice a dám si ty kytičky do vázy, no a potom musím jít ještě dodělávat úvodní fotku k videu. Tak teď můžu využít vázičku z Pepka, kterou jsem koupila mimochodem včera, to jsem ani netušila, jo, že dneska ji už využiju, ale je úplně obyčejná, stála myslím 45 korun. No a na ty tulipány bude myslím akorát, že bude parádní. Škoda, že u toho není taková ta výživa pro kytky, protože třeba v Aldi, když se prodávaly kytky, tak tam vždycky byla. A toho není levná kytka, že jo, jako za 150 nebo kolik stála, 130, by to tam mělo podle mě už být. Se těším, až tak trošku víc rozkvetou, to bude vypadat hezky. Tak mi bude dělat parádu kytička tady. Furt jsem si říkala, že mi tady něco chybí a teďka už je to parádní. Rajčata už jsou upečená a už jsem taky vytáhla ze slupek česnek, který se pekl. No a teď tam dáme rajčata. A mám tady ten recept na mém kanále, tak vám tady hodím odkaz, anebo
To přihodím i dolů do popisku pod video, můžete podívat. A tahle polívka je u nás velmi oblíbená, Adam mi má hrozně rád. A to by rajče normálně do pusy nedal, jo? Ale tady tu polívku, tu fakt zblajzne. Polívka je hotová, má parádní konzistenci, já tam ještě přihodím, vidím, že tady něco mám na ksicht. Tam přihodím kostičku másla. Prostě ani není třeba solit a nic. Jak se všechno dá do těch rajčat na začátku, tak je to. Tak je to pak fakt moc dobré. Teda aspoň z mého pohledu, z Pólova pohledu a z Adamkova pohledu. Nám to moc chutná. Asi tolik. Tolik másla tam dám. Tohle je můj dnešní oběd, teda samozřejmě ne celá ta polívka a ani ne celý chleba, ale už jenom při pohledu na to se mi zbíhají sliny. Přátelé, mě před pár dny přišel e-mail, jestli bych nemohla podpořit jeden takový projekt v rámci jiného YouTube kanálu. A já jsem se rozhodla, že to udělám, protože kanál, který se jmenuje Funny Lab, se rozhodl podpořit dobrou věc a každoročně chtějí dávat 10% ze zisku na charitu. V letošním roce se rozhodli přispět na brněnský nadační fond dětské onkologie Krtek a za každého nového odběratele videí na YouTube kanálu Funny Lab do konce ledna věnují 10 korun právě pro nadační fond Krtek. Na tom kanále v tomto momentu není nějak extra moc odběratelů. Naposledy, když jsem se dívala, tak myslím 1,3 tisíce. A myslím si, že pokud jich tam naskáčelo trošku víc, tak je to jedině dobře. Pokud byste chtěli, určitě se podívejte a když se vám bude líbit jejich tvorba, tak ji můžete podpořit tím, že začnete odebírat, tím pádem podpoříte jakoby i ten nadační fond Krtek brněnské dětské onkologie. Máme už tady Adámka. A my půjdeme zase Bíkem. Půjdeme, půjdeme. Jedeme na návštěvu, že jo? Tady jsem vám všem koupila biosaury. Takže budete mít a taky máte pak každý ještě dobrotu, ale tu vám dám až u tety. Jo? Co to je? No dobrota, to, co máš rád a měli jsme ji, když jsme cestovali do Prahy na letiště. Jak jsme byli ve vlaku. Uhádneš, co to bylo? Neuhádnu. Neuhádneš, no tak to uvidíš. Já se jdu s váma rozloučit a Adámek, ten už dávno spí. A jsem úplně zapomněla, že jsem se s váma ještě nerozloučila v rámci toho dnešního vlogu. U kamarádky bylo parádně, zůstali jsme tam až do 8 hodin, myslím. Ale tak zítra si můžeme pospat, nejde se do školky, tak to vůbec nevadí. No a my se na vás budeme těšit zase příště u dalšího vlogu. Mějte se moc hezky. Já, co jsem se dívala na Instagramu, tak už ve velkém jste si chodili kupovat ty voňavky, co jsem kupovala dneska v Lidlu. Tak snad s nima budeme spokojení, snad vydrží stejně tak dlouho ta vůně, jakou mám zkušenost tenkrát z Irska. Pokud ne, tak prostě furt si člověk může říct, že ta voňavka stála 100 a ne třeba 800. Takže taková trochu útěcha v případě, že by nám to nevyšlo, ale nemyslím si. No, mějte se moc hezky, těším se na vás příště, ještě nás můžete začít sledovat i na Instagramu nebo na Facebooku, odkazy jsou jak dole v popisku pod videem, tak v informacích tohoto kanálu. No a já už si jdu lehnout za Adámkem, nebo ne za Adámkem, Adámek tentokrát spí nahoře a já spím teda dole. No, to si povykládáme třeba příště, jaký experiment dělám a který teda funguje. No, nic, mějte se hezky, ahoj.